Čau lidi, je tady Porty, další random hororovky. Dneska si zahrajeme hororovou hru s názvem Timberlodge In. Vole, já bych měl chodit na doučování angličtiny, vole. Zapomněl jsem si na sebe vzít svůj gear. Tady to, porty.store, samozřejmě i tamhle ty úžasný batohy, který v té tmě není skoro vůbec vidět. A když objednáš, budeš největší frér, brácho. Nicméně podpořit mě můžeš i lajkem na tohle video, a to je zcela zdarma. No a teď se na to jdeme vrhnout. Let's go. A policejní záznam, takže tady to bude něco. Kámo, proč se vždycky divím, že ta hororovka, vole, má děsivý podton, nebo nějaký hororovej. Wow, Porty, jsi fakt redhard. Kdo chce, můžete si přečíst. OK, a to už jsme my. O, hele, to vypadá velmi v pohodě ta hra. Nebo mně se to teda minimálně líbí. OK, má to velmi krásný look takhle. Velmi krásné. Strašně rád bych nějakou hororovku, kámo, vynalezl, vyrobil, vytvořil. Nějaký vývojář, napište mi na Instagram, že děláte hry a něco spolu vymyslíme. OK, a máme tady název hry. Wow. OK, dobře, trošičku se to seká, ale to je možná asi tou hrou, to nebude mým kompem, protože mi tady nepadají FPSka. YouTuber, co má 700 000 odběratelů a seká se mu hra. Indie hra, která vypadá takhle, super. Vybrali jste si kvalitě YouTubera. Dobrý den, pane, já se vás určitě zeptám na něco o tomto hotelu nebo motelu. A já jenom, když se podívám na ten hotel, tak se to tak divně zasekává. Ale tak pokecáme tady s týpkem. Dobrý den, pane týpek. Hello, cizinče, chcete navštívit Firemore, to je asi to město, ve kterým teď jsem, nebo vesnice, nebo co to je za vidlákov. Vypadáš jako takovej klasický redneck, košile, vyholená hlava, předloktí jak Pepek námořník a zešlapaný ramena. Timberlodge, Lodge, kámo, sorry vole, prostě tady ten hotel, motel je nejlepší místo pro vizitory, jako návštěvníky asi tady toho města. Cením tady to. Wonderful, jsem myslel, že to říká jenom Briti, kámo. Jinak ryb, britská královna, ale by ta druhá, teďkon ty Briti. Wonderful! Máte štěstí, protože dnešní noc nemáme žádné další hosty. No tak to je extrémní štěstí, kámo. To je fakt skvělý, budu tam sám v tom motelu, vole, někdo mi tam urve prdel, nějaká děsivá věc. Jestli něco budete potřebovat, přijďte za mnou kdykoliv. Výborně, super, takže tady ten krámek je vlastně recepce tady k tomu motelu. To je, kámo, velmi v pohodě. Já mám pocit, že takovýhle motely jsou jenom v Americe nebo v zahraničí. V Česku jsem nic podobného neviděl. Tak vzal jsem si pokoj číslo 5. Toto číslo mě provázelo celou střední základní školou. Ty matonka v plechovce? Ne, není. Já vůbec nevím, co to je, to je asi něco. No name. Jdem hledat, kámo, známý produkty. Kámo, tady je Coca-Cola Light, já to vidím. Neoznačený promo, frajere, půjdeš do jailu, já jsem policista, nebo aspoň myslím, že jsem policista. Dobrý, hele, tak jdeme do tady toho 5FPS-kovýho motelu, který se úplně nádherně seká. Velmi dobře optimalizovaná videohra, velmi dobře. A jelikož umím počítat, tak vím, že po trojce následuje 8. Že ano, ne, 4, dobře, tak ale 4 minus 4 je 8. Teda 0, do píč. Držím hubu, starý. A ty lidi jenom kuro. To meleš demente. Halo, můžeš ty dveře otevřít, prosím. Výborně, krásný motel. Máme tady gauč, máme tady televizi, jako docela pěkný. Já jako znám od z filmu a z her a tak dále, že vždycky ty motely jsou takový zaflusaný, pešváby tam běhají. Ale tady to je velmi pěkný zatím na první pohled. OK, můžu ty dveře nějak zavřít nebo zamknout? Samozřejmě nemůžu. Kdyby jsem ty dveře zamkl, tak podle mě se vyvaruju úplně každý špatný věci, která nám tady ta hororovka nachystala. Jenže nemůžeme zamknout, hele, nevím proč, moje intuice říká, že se mám podívat do koupelny, ale nejde to. Super, počkej, já si můžu podívat přes zeď? Jaký glitch? A je tam záchod! Další hororovka, ve který je hajzl. Všichni, co aktivně sledují, vědí, že v každý hororovce musí být záchod. Napište do komentářů, co vždycky musí obsahovat moje video pro ty, co koukáte aktivně. Za mě je to určitě promo na merch, porty.store, hajzl v hororovce a nevtipný joky. Tak, jdeme spinkat! To jaký zvukový efekt spinkání, kámo? Jak jsi zazýval, jsi se rychle probudil. Kámo, teď budu ve snu nebo něco, co to je? Tady za zdí je někdo mega hlasitý, ale není tady žádný host, takže absolutně nechápu, proč je to mega hlasitý. Nejde to z televize třeba? Ne, nejde. Tady je green screen 24/7, nejpopulárnější pořad. Můžu jít na záchod? Já když se probudím, tak většinou chodím na hajzl, automaticky jako hned. Ale tady ne, tady postava je, vole, superhrdina, se nachcel do trenek asi, nebo nevím. Dobrý, hele, otevíráme dveře a půjdeme se zeptat. Ale my jsme zamkli, tak dobrý, v pohodě, automaticky naše postava zamkla, tak to je v pořádku, to velmi cením. Tak. Proč je tam číslo 5, když tady je číslo 5 a bylo tam předtím 4, vole, viděli jsme to všichni. Ty vole, kámo, všude je teď 5. Tam odsaď jde ten hluk. Otevřu dveře a já jsem v nějakém snu nebo něco, jinak nechápu, co se děje. Tady je koupelna otevřená a je rozsvíceno. To se mi nelíbí, tam někdo bude. Kukuč. Klid, buďte v klidu, nic nedělejte, nenabíhejte na mě nikdo zezadu, prosím. OK, hezká koupelna, dobrý hajzl, hezký, můžu se vysvětlit.
Nemůžu. Jsem smutný. Nemůžu ani do sprchy, ty vole, co to je za skem? Ale líbí se mi, jak je to tady hezky obstaraný. Všechno je tady zubní kartáček. Ono je to možná nade mnou, nebo já nevím vůbec, ty vole, co to je za blbost. Hele, já to tady prohledám a potom se půjdu podívat za tím týpkem tamhle na té recepci. Doufám, že tam furt bude stát. Nevidím ho tam stát, kámo, on tam není, ty vole, to je průser. Haló, je tu někdo? Otevírám dveře, tady nikdo není. Tady, kámo, musí být. Haló? Proč tady nikdo není? Mě spíš zajímá, proč mám od všeho klíče a proč se všechno najednou přepsalo na 5. OK, proč jsem se objevil u sebe v pokoji? Já jsem se probudil. On to byl sen a já jsem se teď probudil. Oh no, teď tady někdo zaklepal, kámo. Já nechci jít ven. Je tady na mě, někdo tady na mě klepe. Ty vole, bude tam někdo? Haló? Vůbec nechápu. Oh no, proč je to tady červené? Něco mi říká, že sem máme jít, ale zároveň, že sem nemáme jít, protože to tady svítí červeně. A červená barva znamená zlo. Pokud to není na mém merči, to samozřejmě znamená swag. Hele, víte co? Já poběžím tady za týpkem na recepci a jdu se zeptat týpka, který tady není samozřejmě, že ano, s**u na to, ty vole, jdu zase zpátky a něco tady prohledám. Haló? Oh shit! Co to je, vole, tam vzadu? Pentagram je v čilu, ten mám vytetovaný na prdeli, ale co je tohle? A zmizelo to. Nazdar, kámo. To byl datel, kámo. Tady ťukal datel. Ťukal na úřad. Proč mu dali insolvenci? Pentagram hezkej. No a co teď? Mám se modlit? Bude tady nějaký úplně Lidl jumpscare? Tady nic není! Tady to někdo vyčoroval! To je okno? Nebo to? Ne, ty vole. Proč by to bylo v okno směrem do druhého pokoje, porty? Což je popice. Tady je smajlík! Tam na zemi je smajlík! Já tam nejdu! A schozená lampa, nějakou knížku, napsala to nějaká borka z Británie ve středním věku, nějaká Rowlingová, další Harry Potter. Haló, je tam někdo, nespad? Tam třeba ten hnědej týpek, co tady byl, nebo černej? Kámo, já vůbec netu... OK. Já jsem si propadl do backroom, zvole, nebo kde to jsem teď? Proč jsem za tím motelem, nebo kde jsem? Hele, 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 tam je týpek. Dějou se tu divné věci, musíte mi to vysvětlit. A tady je Oreo, vysvětlete mi, co se tady děje. Všechno je v pořádku, vypadáte divně. Kamo, celý váš hotel vypadá divně. Všechno, co se tady děje, vypadá divně. I ty, jak jsi našel knihu? Myslím, že ti řeknu malou story. Hodně lidí věří, že je Firemore prokletý? OK. Kamo, týpek má doslova dialogy namluvený zombíkem v Minecraftu. Ojojoj, měl jsem pravdu, sériový vrazy, duchové, mimozemšťany. Among Us! Špatná popularita udělá vaše město slavné. A úplně mě ser... Vole, když lidi říkají, že špatná reklama je dobrá reklama, není, vole, když je špatná, tak je kur... špatná. Začneš slyšet věci, věci, které normálně slyšet nemůžeš, asi. Já jsem opustil Firemore a začal nový biznis tady. Počkej, what the fuck, já myslel, že jsem ve Firemore. Ještě o nějakým kultu, kámo, ty jsi vymyslel úplně všechny věci, co může město mít za prostě, vole, báje a pohádky. Podle mě tady bude i, vole, Freddy tady bude, Five Nights at Freddy's, vole. A ještě démoni, samozřejmě, ano, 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 démoni tady budou. Nazývají ho Ankoku. Jdu teď pracovat, běžte zpátky spát a neotravujte mě dál s tady tím všim, asi. Kamo, jsem rád, že jsi vstřícnej, vole, stejně jako když jsem přišel, ty tupče. Dobrý, hele, už tady máme i ty čísla správně, tak půjdeme do našeho pokoje. Zamčené je, WTF? Půjdu vrátit zpátky a frér tam, kámo, nebude teď. Co je to tady? Jo, to je stín. Už jsem si myslel, že to je krev, kámo. Pane, já nemám klíč, já ho ztratil. Řekne mi někdo, co mám dělat. OK, hele, máme problém, nemáme klíč, takže asi budu muset otevřít nějaký dveře. Hele, podíváme se za motel. Tady jsme se teleportovali, takže jsme tady třeba ten klíč mohli ztratit, nevím. Žádnej tady nevidím. To znamená, že jsme v prd... Ale radši bych byl v tom pokoji, popravdě. Kámo, já nevím, já asi půjdu pryč, nebo... Co já vím? Uf, Firemore is only 15 mil away. Jsem unavený, počkej. Jak jako unavený? Že jdeš spát? What the fuck? Teď nemáš, vole, ani pokoj otevřený. Tak co chceš dělat? Naše postava se jenom chtěla podívat na ceduly. Super. What the fuck? Co to bylo? OK, jsem někde na nějakých schodech, vole, ten pentagram mě někam proportáloval do prdele. Skvělý, úžasný, jdu po schodech dolů. Měl jsem radši zůstat v té popelnici a nikam se, vole, ne to. No je to krásný, můžu skočit dolů. Hele, tamhle končí schody, nádherný. Jo, počkej. Oni ty schody pokračujou, výborně. No. Nádhera. Wow, pěkný, kámo. Moc se mi to líbí. Super, ty vole. Dobrý den. Jste hodný nebo zlý? Vy se mě bojíte? Nebo co je? Kámo, já se otočím a za mnou něco bude. Já se otočím a něco mě kopne do prdele, čum. Dobrý, tak nic. Bu. Ty sk... Nevím. A? What? OK. Někde jsem vypadl. Jsou tady nějaký týpci v kápích, nebo to jsou sochy? Doslova ty týpci vypadají jak čokoládový ten.
Mikuláš, jo počkej, já celý tohle, co jsem hrál, tak byl záznam z kamery. Asi teda. Jo, nejspíš jo, já jsem se měl číst začátek té hry a nevejď úplně jeden ben. OK, velmi zajímavý. Příště se uvidíme u dalšího rodovky, budu rád za tvůj like, odběr a zvoneček, díky, že jsi tady to video sledoval až sem. Jestli mě chceš podpořit ještě víc a jsi ten největší fanboy mých videí, budu rád, když se podíváš na porty.store, pořídíš například tuhle tu čepici, tento penál, nebo tamhle ten úžasný batoh, schovaný ve tmě. Víš, jak je tam sám úplně smutný, on čeká na svého majitele, kámo, objednej si ho, objednej! Můžeš mi dát follow na Instagram a budu se na tebe těšit u dalšího videa, zatím čus!